jsme v podstatě na rozhraní dvou cest. Ty dvě cesty jsou jednak z pohledu IT jako takového, kdy IT dneska prožívá nějakou fundamentální změnu při budování architektury a přeměně svých klasických business modelů. Na druhé straně je tady pohyb na straně uživatelů, kteří jsou dnes daleko výrazněji propojení, používají daleko větší množství mobilních zařízení a zajímá je zejména informace. To znamená, mají informaci uloženou převážně někde v prostoru, nezajímá je, jestli je uložená na laptopu, jejich mobilním telefonu, očekávají, že informaci budou mít kdykoliv dostupnou v nějakém prostředí cloudu. Tyto dvě cesty v tuto chvíli je nutno nějakým způsobem spojit a ovlivňuje jedna druhou. To přináší pochopitelně obrovské tlaky směrem k IT, k budování příslušné infrastruktury, která je schopna reagovat na tyto nové požadavky. Ať už z pohledu bezpečnosti, nebo z pohledu výkonnosti, nebo i z pohledu nějaké pružnosti, dynamičnosti dané infrastruktury. Toto jsou výzvy, které v tuto chvíli stojí před dnešním IT. Je bez pochyby kolem nás slovo cloud se v podstatě stalo takovým buzzwordem, které je i místy nadužíváno. Ta marketingová masáž dnešních uživatelů je obrovská, takže jsme svědky, nazvěme to úprkem směrem do cloudu a celá řada uživatelů v podstatě ani z odborné veřejnosti přesně neví, kterou cestou se vydat. To, co my jako VMware nabízíme cestu evoluční, to znamená, nezahoďte svoje celé stávající IT a nezačněte ho budovat nějakou novou cestou. Naopak, pojďte se podívat na vaše stávající IT a nějakými řízenými kroky, pojďte se vydat směrem do cloudu. Cesta do cloudu vede přes něco, čemu říkáme IT jako služba. Cesta k IT jako službě vede jednoznačně, potvrzuje se přes virtualizaci. To znamená přes virtualizaci vaší infrastruktury s tím, že čím víc budete schopni zvirtualizovat vašeho prostředí, tím urychlíte, akcelerujete cestu směrem k IT jako službě, která je tím základním stavebním kamenem nějakého cloudového řešení. Já bych možná použil takovou jednoduchou analogii, to, co si představit pod takovým obecným cloudem. Každý z nás používá mobilní telefon a ve chvíli, kdy si dneska chcete aktivovat jakoukoliv službu, stačí odeslat SMS zprávu a váš operátor ji aktivuje. Nikoho z nás jakožto uživatele nezajímá ta věc, co se děje na straně toho operátora, které procesy se spouští, je-li tam dostatečná kapacita, chci službu, pošlu SMS, zprávu, mám nějakým způsobem v řádu minut, maximálně hodin zavedenou novou službu. Úplnou stejnou analogii můžeme použít v tom klasickém podnikovém korporátním světě. Jsem vnitřní uživatel, chci nasadit novou službu, potřebuju novou infrastrukturu, potřebuji nový server, zadám požadavek a chci ho mít nejlépe okamžitě nebo v řádu minut vyřešen. Opět nezajímá mě to, co se děje na straně nějaké infrastruktury, že je potřeba nové kapacity. Toto všechno by se mělo dít rychle a automaticky. Je evidentním, že spojníkem mezi uživatelem a infrastrukturou jsou aplikace. To je to, proč v podstatě existuje infrastruktura. Infrastruktura bez aplikací nedává smysl. IT je tu proto, protože uživatelé chtějí používat a využívat svoje aplikace. To zásadní, co se v tuto chvíli děje a před jakou výzvou stojí dnešní podniky, je, jakým způsobem převést existující aplikace do nové moderní cloudové éry. Máme je vzít v tuto chvíli, zahodit a přepsat je?
otázka, která má velmi rychlou odpověď, pragmatickou odpověď, nereálné. Přepsání, napsání nových aplikací je časově a finančně velmi náročné. To znamená, hledáme takovou infrastrukturu, takovou cestu, která nám umožní stávající aplikace s minimálním nutností přepisu, případně žádným přepisem, provozovat moderním novým způsobem v oblasti cloudu. Zároveň pochopitelně tyto infrastrukturní prvky, které budujeme, musí umožnit do budoucna používat nové moderní aplikace, říkejme jim aplikace facebookové generace, to znamená s nejrůznějšími prvky sociálních sítí. Takovéto spojení těchto dvou světů si my myslíme u VMware je jediná možná cesta. Z jednoduchého prostého důvodu. Uživatelé musí mít možnost volby. Takovéto aplikace provozovat buď na straně svého privátního cloudu, nebo na straně veřejného cloudu, případně někde v nějakém mixovaném módu, kterému my říkáme hybridní cloud. Toto všechno musí umožnit takováto inteligentní infrastruktura. Jak jsem zmiňoval v svém předcházejícím vstupu, inteligentní infrastruktura v našem podání znamená virtualizovaná infrastruktura. Virtualizovaná infrastruktura umožňuje celou řadu, říkejme tomu, kouzel, které v dřívějším fyzickém světě nebyly možné a umožní to zásadní, co pro cloudový svět je nezbytností. A to je flexibilita, pružnost a možnost s danou infrastrukturou nakládat jakožto s živým organismem. Klíčem chodu celého IT, nebo tím kritickým bodem, jsou aplikace. Jsme na rozhraní období, kdy v podstatě podle všech průzkumů IDC, IDG, Gartnerů, více jak 50% dnešních aplikací, které jsou nasazeny v prostředí, jsou nasazeny na virtuálních serverech. To znamená, virtuální platforma dnes tvoří 50% všech workloadů, které jsou nasazeny v podnikové sféře. 50% znamená fundamentální změnu z pohledu vůbec fungování IT jako takového. Je to jedna z dalších platform, která se evidentně prosazuje jakožto budoucí standard chodu IT. Historii to byly mainframy, na konci 90. let to byly PCčka, PCčkový svět. Dnes je evidentní, že virtualizace je ta další éra, to další období, které nastupuje po PC éře. Zmiňoval jsem 50% všech aplikací dnes běží ve virtuálním světě. Otázka je na snadě. Co dál? Co jsou ty další kroky, které stojí před námi? Evidentně existuje stále 50% aplikací, které nejsou zvirtualizovány. Převážně většinou jsou to business kritické aplikace, na které zákazníci měli obavu šáhnout, zejména z důvodu obavy, že virtuální prostředí není dostatečně výkonné, zejména z důvodu, že měli obavu, aby aplikace neutrpěla jejich případná dostupnost, či v případě, jakým způsobem zabezpečit jejich bezpečnost. Ta cesta, jak pokračovat v další virtualizaci, je v tuto chvíli v podstatě směrem ve dvou vektorech. Ta jedna je akcelerovat tu klasickou virtualizaci a pokračovat ve virtualizaci business kritických aplikací. Ten další vektor je směrem k umocnění nějaké automatizace a využití toho, že mám aplikace uzavřeny v nějakých kontejnerech virtuálních mašin, které jsou, s kterými je snadno manipulovatelné, které se snadno zálohují, snadno přemísťují v prostoru. To jsou dva vektory, kterými se můžeme pohybovat. Zmiňoval jsem se, že před námi stojí cesta k zvirtualizování dalších 50% běžících aplikací, které jsou převážně
business kritické aplikace. Otázka je, proč se tak již neděje, proč zákazníci váhali nebo váhají s virtualizací těchto aplikací jako takových. Z převážného důvodu odpověď najdeme v celé řadě mýtů, které panují okolo virtualizace. Já některé z nich zmíním a pokusím se je velmi rychle vyvrátit. Jeden z prvních mýtů je, že virtualizace není dostatečně výkonná, že není možno nasadit tyto business kritické aplikace do virtuálního prostředí z důvodu výkonu. Podle všech průzkumů, které jsme doposud dělali mezi našimi zákazníky, přes 63% zákazníků tvrdí, že naopak výkonnost, propustnost jejich aplikací se zvýšila ve chvíli, kdy nasadili do virtuálního prostředí. Dalších 20% tvrdí, že se výkon nijakým způsobem nezměnil. Obecně lze tedy říct, že víc jak 2/3 zákazníků mají naopak pozitivní zkušenost s dopadem virtualizace na chod jejich aplikací. Tím dalším obrovským mýtem je, že aplikace budou méně dostupné v případě, že je zvirtualizují. Opět 2/3 zákazníků potvrzují, že naopak dostupnost jejich aplikací v virtuálním světě se zvýšila. A to zejména z toho důvodu, že je velmi snadno budovat jakékoliv disaster recovery scénáře, vysokou dostupnost či případně fault tolerant prostředí, které je umožněno právě naší technologií. Takovým dalším problémem, který je dost často zmiňován, je bezpečnost. Jak zajistit bezpečnost těchto business kritických aplikací ve virtuálním prostředí? Přece jenom se bavíme o infrastruktuře, která nemá mnohdy jasný perimetr. VMware má ucelenou sadu produktů z rodiny vShield, které právě zabezpečují bezpečnost v takovémto prostředí a umožní izolovat jednotlivá virtuální datová centra, případně jednotlivé virtuální servery tak, aby byla bezpečnost dostatečně zajištěna i v takto nově budované infrastruktuře. Jinými slovy, v dnešní době není jakýmkoliv způsobem žádný důvod k obavě, že při přechodu do virtuálního prostředí ohrozíte chod vašich business kritických aplikací. Opak je pravdou.